Jsou to emoce, kvůli těm gólům se chodí na ten fotbal, hrajete to pro diváky, ty diváci jsou spokojení, když to padá do té sítě toho soupeře. Ty diváci si zaplatí a chtějí vidět prostě nějakou podívanou. Já jsem se narodil tady na Letní, bydlel jsem kousek tady od Sparty a hrál tady jeden můj kamarád za Dorost a on mi jednou mě pozval, abych přišel taky na trénink. Tak já jsem sem přišel, oni mě postavili do brány, tak jsem tady začínal na Spartě jako brankář. Mě to v té bráně vůbec nebavilo, protože jsem chtěl jako každý kluk, tak jsem chtěl dávat góly. Tak já jsem se neposunul do obrany, ale posunul jsem se přímo, jsem se posunul do útoku, hrál jsem útočníka. No a postupem času jsem se jako vracel zase nazpátek, nejdřív do zálohy a potom jsem už jsem zůstal potom na místě toho levýho obránce. Někteří z těch dorostenců se tomu trenérovi Ačka se zalíbili, nebo myslím si, že viděl nějakou perspektivu. No tak potom postupem času jsme se dostali až do toho prvního mužstva. Tak to bylo v roce 62, to mě bylo 18 let, tak měl jsem z toho taky trošičku jako takovou na tu premiéru, měl jsem hrůzu, hráli jsme zrovna proti Bohemce, ale nehrálo se to tady na Spartě, nevím z jakých důvodů, už si nespomínám proč, hrálo se to na Slavii, no a my jsme tý Bohemce dali 4-0, no a tak jako ten debut pro mě byl, vyzněl velice dobře. Můj první ligový gól, ten byl myslím v sezóně 63-64, tenkrát postoupil Motorlet, což bylo veliký překvapení, Motorlet Praha postoupil do první ligy. Ten výsledek byl jednoznačný 5-0 a jednu z těch branek jsem střelil já, ale nebyla to zase nějaká branka, že by to bylo nějaká klička a že bych se dostal třeba až pro brankáře a tak nějak zakončoval. Bylo to spíš odražený míč. Ten míč se dostal ke mně až, já nevím, ještě asi 10 metrů za hranicí 16. No a on skočil bezvadně, tak jak hráči to mají rádi, když vám to skočí tak přesně, že se nedá nic jiného dělat než střílet. No tak já jsem to taky napálil jsem to, no a měl jsem kliku, že ten brankář toho soupeře byl trošku před bránou a ono to tam akorát zapadlo jako pod to břevno a byl to gol.